myslím, že první polčas jsme byli podstatně lepší my, že jsme tam víc gólových šancí. Druhý polčas paradoxně na tom byli v opoznání líp Královice, ale my jsme dali ten vítězný gól. No, to jsou prostě ten fotbal v některých situacích spravedlivé, někdy nespravedlivé. No, takže teď se ukázalo. První polčas pro nás to bylo nespravedlivý a pro ně zase druhou půlku. Ale my jsme rádi za to, že jsme takhle silný tým tady na té Umělce porazili. Myslím si, že se tady hrál velmi dobrý fotbal dneska. Bylo to teda hodně, hodně tvrdý utkání. Rozhodčí to pouštěl a na obě dvě strany stejně. My jsme po dlouhé době, si myslím, se vyrovnali soupeři v té agresivitě, což samozřejmě byl předpoklad k tomu, aby jsme s Kopaninou hráli vyrovnaný utkání. A myslím si, že se to povedlo, že jsme byli vyrovnaný týmy. A musím říct, že možná jsme měli o trochu víc brankových příležitostí než soupeř, ale to, co nás v poslední době trápí, je proměňování šancí. Bohužel jsme nedali druhý gól, který by nám pomohl samozřejmě v tom vývoji, a naopak jsme inkasovali takový jednoduchý gól ze standardní situace a Kopaně to pak dohrál, ale musím pochválit svůj tým. Myslím si, že když takhle k tomu budeme přistupovat a takhle budeme hrát, tak to jaro nebude určitě špatný. Utkání se muselo líbit, myslím. Bylo to velmi těžké utkání. Čekali jsme 90 minut boj, což se vlastně potvrdilo. Tak já myslím, že utkání bylo vyrovnaný, oba týmy se vydali na maximum. Myslím, že se to divákům mohlo líbit a bohužel se smutným koncem pro nás. A myslím, že to vypadalo vzhledem k tomu, že jak jsem řekl, jak to bylo, tak asi to bylo remízový utkání. No. Každý utkání má svoji důležitost, tak jako tohle to utkání nebylo to nejdůležitější, nejdůležitější bude až to po tom posledním kole jarním, že jo, samozřejmě, tak to bude. Tam budeme vědět, jak na tom jsme, zatím jsme na půli cesty, no, tak vedeme, určitě jako nevím, jak hráli třeba Rodice, nevím, jsme vyhráli a ustáváme na prvním místě, takže spokojenost. Samozřejmě, že jsme chtěli ten zápas vyhrát, chtěli jsme se trošku přilepit k ním, ale víme, že soupeři prostě nebo Kopanina, že má velmi dobrý kádr, zkušený hráče, že mají i šířku kádru mnohem větší než my a asi zaslouženě v tom přeboru vedou. Tak bylo to důležité, určitě se zimuje na prvním místě líp se pracuje, ta zimní příprava pak je taková veselější, bych řekl, ale na druhou stranu víme, že musíme pracovat a ten náskok zase není nějaký uspávací a vysoký. Vyhrát jsme chtěli, bohužel se to nepovedlo a prostě skončili jsme ten podzim na čtvrtém místě, což je v těch našich podmínkách, si myslím, velmi dobrý. Takovouhle bilanci, to jsem, musím říct, nepočítal, protože potom, kolikrát vždycky ty týmy, když jako nevemou tu vyšší soutěž, tak bývá někdy deziluze a kluci to vzali dobře a namotivovali se sami, že by to chtěl obhájit, takže ten výsledek je takový, jaký je. Já vím, že má kdekdo problémy personální, že ta situace není jednoduchá. My samozřejmě jsme specifický klub v tom, že nemáme ani vlastní B mužstvo, ani dorost, takže my si nepomůžeme vůbec. A jestliže chceme hrát nějak důstojně ten přebor na jaře, tak změny musí být. Uvidíme. Myslím, že ten kádr máme dostatečně široký, akorát jako nás trápí nějaký zranění kluků, takže podle mě, když ty zranění kluci během zimy se dají dohromady, tak jako nemáme nějakou potřebu. Samozřejmě pokud se naskytne nějaký hráč, který bude nadstandardní a bude do základní sestavy, tak budeme rádi, když nás posílí. Teď jsme prakticky celý rok, minulou sezónu na jaře a teď celý podzim v Královicích vůbec nebyli. Myslím si, že to hřiště tam je velmi dobře udělané. Těšíme se moc, doufám, že v Královicích budou chodit na fotbal nějaký diváci a že budeme doma úspěšní, protože celý jaro bychom prakticky měli odehrát na domácím stadionu. Hodně kluků znám, pamatuju si z doby s Jirkou Švarcem, si píšem po každém zápase, takže myslím, že pro mě to bylo poměrně prestižní, bohužel jsem nepomohl týmu a prohráli jsme 2-1, takže je to škoda, bylo to pro mě prestižní a bohužel to nedopadlo. Já myslím, že obhajova je hlavní cíl a dál se uvidí. No.
Thank you.